vás zdravím tady ze studia Biotech Epsona Valdéze, kde právě natáčím třetí desku kapely Dimitri. Je to teda pokračování našich prvních dvou desek Neser a Neonarcis. A právě Neonarcis se tady míchala v tomhle studiu, a protože jsme byli moc spokojení s tou prací Epsona Valdéze, s tím výsledným zvukem, tak jsme se rozhodli tady natočit celý CDčko, který vyjde v únoru 2014. Tady chci představit bubny a všechno to vybavení, které tady na tuto desku používám. Mám tady bubny Tama, jejich jsem firemním hráčem už 2 roky. Tohle jsou bubny Star Classic, Bubinga. Mám tady kopák 22x20. Mám tady i druhý kopák, 20, který mám ale tady nalevo, aby jsem měl takový basový velký zvuk. 10-12 přechody, 14-16 kotle. Malý buben používám taky ze dřeva Bubinga. To dřevo je o něco syrovější a takový hlasitější, než může být to javorový dřevo. Já používám ještě jedny bubny Star Classic Maple a ty právě teďka mám na koncertech právě z Dimitri. Bány tady mám od firmy Aquarian. Na přechody používám Forsten blány, což jsou o něco silnější blány, právě proto, aby mě trošku díl vydrželi, jak na tohle studiový hraní, tak pro koncerty. Na kopáku mám blánu Superkick 2, na malém bubnu blánu Focus X pískovou. Používám už téměř 10 let od firmy Mainl. Tady na tom nahrávání můžete vidět třeba řadu Classic Custom, což je právě tady ten 16. činel. Mám tady od řady Classic ještě 18. Trash Trash, což je tady ten děrovaný činel. Řada Byzance 16 a 18 Trashe. Stejně tak od Byzance mám tuhle 14. hi-hatu. Classic Custom, Treščína, tady ten děrovaný činel, který mám tady nahoře. Classic Custom, 18. Čína. Mám tady Classic Custom Extreme Metal Stack, což je takový efektový činel, 16. a 18. takhle na sobě. Efektový činely od řady Generation X, tady ten klobouček, který mám obzvlášť oblíbený, protože má dozvuk, který zní asi ještě 2 písničky po tom, co se na ně zahraje. A mám tady ten stack, což je podpisový model Mikea Terrany. Používám vlastně už od svých začátků od firmy Balbec, tohle to je můj podpisový model Drumming Syndrome. Bylo potřeba natočit zvuk trošku detailněji, máme tam taky ambientní mikrofony, které snímají prostor a barvu ty místnosti. A krom toho, že Miloš teda velký řezník, tak jsme museli trošku řešit zvuk, protože je to výbušný muzikant, hodně hlasitý a v rychlosti těch úderů bylo potřeba si trošku pohrát s barvou, s mikrofonama a nastavit tady v mašinách zvuk, který bude snímat v detailu tu barvu, tak jak potřebujeme. Je to přece jenom tvrdá muzika, takže
I ten počet mikrofonů s velikostí tého sada je poměrně velký, je to skoro o třetinu větší, než se točí standardně. Jednak protože Miloš chce mít přehled o všech úderech a taky pro mix bude potřeba, aby jsme mohli nějakým způsobem detailně ty všechny rány, které budou poměrně hlasitý a velký, ladit. Takže jsme tady pracovali v trošku intenzivnějším způsobu, než se točí klasický rockový desky. A myslím, že kdo zná Miloše, jaký je to řezník a zabiják, tak pochopí, proč jsme museli dát tolik času té přípravy a vůbec tomu zvuku, který na těch vlastně, no, na kterým bude hudba Dimitry poměrně složitě stát. A tady je vidět poměrně velký počet stop, který jsme museli natočit. Je to velký les. Nezávidím Milošovi, až se tím bude prohrabávat a vybírat si kterou, protože jsou všechny dobrý a já tohle se radši nebudu ani účastnit, protože to je hromada materiálu. Ale je to pěkný, takže doufám, že fanoušci ocení a všichni, kdo mají zájem o dobrý zvuk a dobrý bubny. CDčko všichni budete těšit a od března se zase uvidíme na koncertech, kde si ho celý zahrajeme live.